Nazdar lidi, já vás vítám u mého dalšího videa. Dnešní video bude můj první unboxing. A je to teda unboxing Gigi Grand. Určitě ji znáte, ti, kteří znáte 13 přání. Je to džínka a dívko vypadá nějak takhle. Její obal vypadá takhle prostě. A ještě jedna zvědavost. Já jsem se v obchodě rozhodovala, jestli Gigi nebo Claudine Wolf v normálu, a pak jsem si tedy řekla, že Gigi Grand tedy si vemu. Claudine Wolf v normálu, totiž už mám 2 Claudine. Takže myslím, že by mi to bylo na nic, kdybych měla i třetí. I když je to v normálu originální, tak tahle je taky originální Gigi. Omlouvám se za odrazik tady v tom, tohletom, až tam něco možná vidíte. A takže tedy můžeme jít na rozbalování. Obal to má teda jako každý, já tam budu trochu takhle vidět, jo. Obal to má teda jako každý prostá monsterka. Prostě vidíte nápis Monster High, zvířátko a Gigi tady takováhle vypadá. Vzadu to je taky jako u všech, akorát tady je dlouhá předmluva nějaká Gigi a tady má takhle to příšerkám plní 13 přání. A je to ve všech různých jazycích a tady je teda Gigi. No a tady v rohu je dívko, ve kterým se ta paninka vlastně představuje. I když to není u všech, třeba u těch základních, jako Dracula v normálu, a ty ostatní, tak u nich to třeba není, ale u Tajty to je, takže můžeme jít teda na to. Takže, asi nejdřív nevím, kudy bychom to měli začít rozbalovat. Já se o to nějak pokusím. Co já mám monsterky, tak si pamatuju, že vždycky je to na nějakém určitém místě zpevněný izolepou. Ale teďka nevím kde. No ale každopádně jako nějak to snad zvládneme. Tak to prostě dáme takhle. On se mi otevřel počítač, tak to bylo nevědomě. Tak super, otevřeli jsme to hnedka na první pokus. Skvělý. Dokonalost sama. Kameru jsem dala trošku dál, možná uvidíte i kousek mě, ale to je jedno, protože hlavně, aby tam byla vidět ta celá Gigi, to je super. Takže sakra, padá mi plakát, tak ten dáme s proměnutím pryč. Takže tady vidíme už Gigi. Všedla jsem se na její vlasy, to je úplně brutálně nadělovaný. Počkejte, takhle to vytáhneme z toho obalu. Opatrně nějak, protože já nechci ten obal poškodit, protože mi bude sloužit jako tvorba něčeho, co vám neřeknu čeho. Nechci se přiklopit. No. Tak, zkusíme otevřít tedy i tady ty postraní. Nějak záhadně. Přestřihneme. Protože nezlobte se na mě, ale to takhle neumím, jako že, takže takto. Pokud se mi tento unboxing nepovede, tak teda ten unboxing nebude. Vidíte tady, že Gigi Grand vypadá nějak takhle. Když je otevřená, tuhle krabici s návodama a s těma krabinkama dám na stranu a můžeme pokračovat. Tak, takhle. Asi jako první bych vyndala deníček, protože ten je takovej, vidíte, Gigi Grand, ten je takovej ten. A já se tam podívám. Ale to je úplně přesně jako tady na Monster High CZ Webíku, takže chci to ani jakože ten deníček tady. Jako druhý asi vyndám stojánek. Normálně typický černý. Tak, ještě jeden střih. Takže prosím, takhle máme ten stojánek. A teď ho teda už takhle rovnou zaklapnu a máme stojánek pro Gigi. Dále tady asi rozbalíme hřeben. Ten je taky typický černý. Já ty hřebeny moc nepoužívám, protože kapánek suchají vlasy. Nechme telefon zaostřit. Tak telefon se očividně moc ostřit nechce. Takže dáme sem. Sakra.
Co vybalíme dál? Asi bych vybalila toho mazlíčka. Ukažte, já to přešvihnu. Tak. Ježmarja, ten je roztomilej. Že je roztomiloučkej. A teď si podíváme, co to je za mazlíčka. Jmenuje se teda Sultán. Ale co to je? Momentíček. Tak. Škorpion. A jmenuje se Sultan Sting. Takže takovýhle krásný fialový škorpion Sultan Sting je vážně sexy. To byl vtip. Takže takhle. A teď půjdeme už na samotný vrchol celého unboxingu. Se něco spadlo. A to je tedy samotná Gigi Grant. Asi nejdřív bych odjistila tady ty nohy. Ještě upozorňuji, je to můj první unboxing v životě. Tady bych určitě přestřihla. Tady vidíte, že tady bych to určitě přestřihla. A tady to trochu ještě nastřihnu a pomůžu tomu, aby se to oddělalo. Tak. Teď by se to mělo nějak trochu celý přemátořit, abych nemusela Gigi hnedka sundávat ruku. Což doufám muset nebudu. To jsem asi úplně natvrdla, mě to nějak furt nejde. Gigi, sorry, ale nějak to nejdeš rozbalit. Super, už je hotová. Takže ruku máme oříštěnou. Ježmarja, máte úplně úžasně ohebný nechty. Prostě super. Takže. Dále tady máme lampu. Jsem ale mu střihla ruku. Tu lampu asi dáme pryč. Je, ona ta lampa je k té Gigi přivázaná, tak je to odvážeme hned. Tak. Spadek sem. Sakryš! Ne, něco jsem provedla? Ne, tak aha, tak to je jen takový jakože náruček na tu lampu. Protože tam nejsem vidět obličejem, proč by mě to také naštvalo. Tam vidět můj culík. Takže jsem asi holka. Takže lampa z 13 přání. Teď by to chtěl zase zaostřit na tu Gigi. Super. Takže lampu máme za sebou. Nohy Gigi už jsou taky odištěný, teď ji odištíme tady pas. Teď mi přijde rozumný nápad. Ježišmarja, bacha na ruce. A teď odišťujeme ruku. Super. Už Gigi můžeme dát do normální pózy, ne do té jaký chudinka skroucená. Tak. A teď podle mě přichází ta nejhororovější část. Což je hlava. Já pak nesnáším. Když mi tam ještě zůstávají ty kousky. Ježišmarja, ona má přidělaný ještě tady, tyjo. Skoro je to lepší se střihnout ze předu, nebo já se bavím, že ji střihnu vlasy, to radši udělám takhle. Víte, já mám takový strašně divný pocit z toho. Ježiši Kriste, to zase něco je. Ta je úplně gumová. A víte, já nesnáším, když mám takhle, tady, takhle. Pojďte. Můžeme to okamžitě ostřihnout. By to nebylo vidět. Nějak hezky tady špionář. A tady to nám asi moc nepomůže. Jej, super, to jsme taky odstranili. Takže myslím, že Gigi už jde, nepřestřihla se náhodou něco. Tak postříhneme tady kus zachumlených vlásků. Tak. Tak, hezky takhle. Tak. Chtěla by taková hřínka, ale dobrý. Unboxing Gigi Grant je hotov. Takže rozdělala jsem vám celou Gigi Grant. A doufám, že se vám moje video líbilo.
Odebírejte, lajkujte, sdílejte na Facebooku, všude. Já sice Facebook nemám, teda jakože mám já osobně, ale nechci říkat, kdo jsem, protože tady ten kanál bych ráda udržela v anonymitě, i když ty, co mě asi znají a byli u mě doma, tak už asi poznají. Myslím, že byste mohli poznat všichni okolní, protože já jsem totiž někdo jiný na YouTube. Takže Gigi Grant. Super, ale prosím, když to budete vědět, nechte si pro sebe, kdo jsem, jo? Super, Gigi Grant, unboxing a u dalšího videa. Bye bye! We are monsters, we are proud, we are